Pokud vlastně to někdo uchopil na ruské straně a začal s tím pracovat, s tím Zetkem, tak to evidentně dělá poměrně dobře, protože na sérii fotek se dá demonstrovat, jak různě to Rusové používají, aby společně s tou svatojskou stuhou vlastně vyjádřili podporu režimu Vladimira Putina. Vy jste říkal, že ano, je toho daleko víc. Říkal jste, že možná to bude mít i takový efekt, že se to bude špatně na západě zakazovat. Vtip je v tom, že minimálně policie České republiky už vlastně dala, tohle je vlastně, myslím, známá fotografie, to je ruský sportovec, který to Z-ko má přímo na prsou, ano, tady to je vidět, myslím, přesně. Dala najevo, že společně se státními zástupci bude uvažovat o tom, jestli náhodou vlastně to Z ve veřejném prostoru nebude stíhat podobně jako znaky, které jdou za nacismem nebo neonacismem. Je vůbec tohleto jako smysluplné v tuhle chvíli? Tak já nejsem právník, nevím, myslím si, že to samozřejmě asi jde odlišit, že začátečník je přece jenom něco jiného a ten kontext jako tam hraje roli. A jestli to bude fungovat tak, že jako myslím si, že čím víc my, i vlastně my, tím, že si teď tady o tom povídáme, tak svým způsobem jdeme na ruku tomu ruskému záměru, protože se o tom víc mluví a vlastně to trošku odpoutává pozornost od možných jiných chrámování, protože třeba by symbolem pro Rusy mohla být spíš rozbombardovaná školka. A čím víc oni vlastně pod tou válkou uvidí to Z-ko, tak tím spíš prostě vlastně vezmou takový to, tu interpretaci, že to je prostě ohrožení jich jako Rusů a útok na ně. Takže no dobře, jinými slovy, abych odpověděl na tu otázku, vlastně si myslím, ano, měl, jako asi dává smysl vzhledem tomu, že oni nás považují za nepřátelský stát, tak to normálně potírat. No, jako. Oni tomu jdou v určitých ohledech i naproti, protože jsou známy fotografie jednak, řekněme, z lidských postav vytvořené svastiky a potom z lidských postav nejenom tady, ale i v jiném kontextu právě vytvořené to Z. To je vlastně to, je to srovnání. Takže těžko říct, jestli to Rusové sami uvědomí, že to takto může působit, ale je otázka, jako co z toho jinak. Ta otázka je, na koho vlastně ten symbol cílí. No určitě na Rusy. Ten necílí na nás. Ne, myslím si, že ne, ale my samozřejmě tím, že nás to zajímá, teď zjišťujeme, co zatím je, tak pomáháme šířit to sdělení, který se tady dostane i k nějakým buď to Rusům, nebo někomu, kdo už je otevřený té interpretaci ruský a ten tím získá nějakou jako snažší možnost jako získat tu identitu a mít nějaký jednoduchý nástroj, jak to připojit. Ale primárně to samozřejmě jde na Rusy, kde se skutečně asi hraje o to, že pro ně je to asi psychologicky strašně těžký přijmout, že jejich stát jako působí někde jako takovýhle zrůdnosti. A tak se chytají čehokoliv, čím můžou tu hlavu naplnit, co jako bude pro ně příjemnější. A určitě je příjemnější to vnímat tak, že jsme jako členové nějaký skupiny, která, na kterou je ten Západ zlej a tohle jim v tom pomůže a určitě to jako v té hlavě takhle funguje. To je to věc, která jako odvane část pozornosti a pomůže jim jako prožívat to jako společnou věc a to je strašně silný motivátor, že my jsme ta skupina versus ti oni, ty druzí.